overhead compartments only. Please be careful while opening the overhead compartments, as items may fall out. In case of evacuation, all your hand luggage must be left on board. If you have any questions or need assistance, we are at your disposal throughout the flight. Thank you for your attention. We wish you a pleasant flight. Vážení cestující, jménem společnosti LOT Polish Airlines, Star Alliance a našich partnerských leteckých společností vás vítáme na palubě. Děkujeme, že jste se rozhodli letět s námi. Z bezpečnostních důvodů vás žádáme, abyste svá příruční zavazadla uložili do jedné z přihádek nad vaší hlavou nebo pod sedadlo před vámi. V případě evakuace musí být všechna vaše příruční zavazadla ponechána na palubě. Prosíme, zapněte si bezpečnostní pás, dejte sedadlo do vzpřímené polohy, sklopte opěrky rukou do původní polohy a sklopte stolky před vámi. Během vzletu musí být všechny okenní clony otevřené. Připomínáme, že kouření a používání elektronických cigaret je na palubě našich letadel přísně zakázáno. Elektronická zařízení smíte používat během celého letu, ale ujistěte se, že jsou vaše zařízení v režimu letu. Mějte prosím na paměti, že během vzletu a přistání musí být laptopy a velká elektronická zařízení odpojeny od palubních strojů napájení. Zajištěný v příručním zavazadle, stavte sedadla před vámi nebo v zavazadlovém prostoru. Pokud ztratíte své elektronické zařízení nebo pokud uřízne mezi sedadly, okamžitě informujte člena posádky. Bezpečnostní pokyny najdete v kapse sedadla před vámi. Před odletem si je prosím pečlivě přečtěte. Přejeme vám příjemný let